Honzi, nechtěl bys už konečně odpověd... Můžeš mi prosím tě říct, co tady zase děláš? Tohleto upalování vajec údajně zvedne testosteron o 200-300%, nečetla. Ale chceš, abych se tady píchal do řitě každý druhý den jehly, anebo mě tady necháš si v klidu opálit vaječníky? A nechceš jim radši odpovědět konečně na ty otázky? Jedno ráno jsem tě prosil. Jedno ráno. Aha. Tak se tam pýtal, že v které části nebali se ubytovat. No to strašně záleží, co vás jako mali očekávat. My bydlíme v Changu, město nomádů se tomu říká, tady je strašně moc lidí, kteří pracují online, nebo většina lidí, kteří se nejedou jenom jako na dovolenou na 14 dnů, ale chtějí tady pracovat, protože tady jsou výhody prostě velkého města, to znamená, že tady je všechno, co víceméně potřebujete. To tady je taky ty možnosti novodobé civilizace jako Starbucks a obchůdky, a... ale když se jedete prostě žít na nějakou delší dobu, tak prostě jsme zhejčkaný a ne zrovna Starbucks nepotřebujeme, ale spoustu takových obchůdků se prostě hodí, jo, třeba jsme koupit šroubováky, tohle to všechno tady seženete, ale pořád to má výhody vlastně toho tropického ostrova, to znamená, je tady pláž prostě 2 minutky od nás, jsou tady krásné restaurace, je víc možností, když potom chcete to typicky balijskýho, tak doporučuji třeba Ubud nebo Uluwatu, ale to už je opravdu jako, to bych přirovnal jako třeba kdybyste jeli do Prahy, a neopak do Krkonoš, jo, ten Ubud, to Uluwatu, to už jsou taky typický ty zelený pláně nádherný a džungle a my vlastně do Ubudu teprve se chystáme. Strašně záleží podle toho, co od toho vlastně očekáváte. Vy, teď tady byl kamarád a ty prostě cestovali. 2 dny tady, 3 dny tam, což je taky možnost. A my jsme se vlastně přestěhovali, já vám to tady trošku ukážu. Ta vila nám končila 15. a už nám to nechtěli prodloužit, protože přijel majitel. Takže my jsme museli schánět něco dalšího. Nakonec jsme to sehnali. Vy jste se mě ptali vlastně ve videu, kdy to byl Full Day of Eating, proč jsem tak hotový. My jsme byli tak hotoví, protože jsme 14 dnů každý den scháněli vily. Vždycky jsme se někam měli podívat, oni nás vrátili a my jsme neměli, bylo 2 dny zbývaly, my jsme neměli kde bydlet. No prostě byl to jako extrémní tlak. Takže, to už je za náma, teďka bydlíme zase v Changu pořád, jsme úplně blízko u pláže a máme takovou krásnou vilku. Je to úplně něco jiného, je taky bohostyl a Štěpánce se to strašně líbí, víc než tamta a je to taky upřímně asi kulturnější. Já vám teďka ukážu, máme to vlastně 3 bedroom, protože se jmenuje moje máma, takže jsme museli vzít 3 pokoje. Tady máme se Štěpánkou, to je naše ložnice. Tady je taky jako pracovní stůl. Dneska je tady, já vám schválně ukážu, dneska je venku 32 stupňů, pocitově 41, to je brutál. A jako, když si někdo říká, jo, na to si zvykneš, nezvykneš, na to si v životě nezvykneš, prostě to je strašný panas. Takže tohle je taková naše jakoby menší jednotka, oddělená. Tady, když vylezeme, mám tady zrovna bazénáře. Tady máte prostě v ceně ty vily, je všechno. Úklid 3x do týdne, včetně umývání nádobí, bazénář, zahradník, všechno. Tohle je taková naše zahrada. Byli jsme na spoustu vil se podívat, který neměli zahradu. Byly krásný, byla třeba podobě cenově, nebo dokonce ještě o něco dražší, ale bez té zahrady to prostě není ono. Miluju, když tady ráno otevřu dveře a prostě mám tady zahrádku, klídeček, to je úplně ono to je víceméně ne úplně v centru, ale jako je to v tomhle tom velkom městě, ale je to úplně odřízlý, tady je úplně ticho, tady není vůbec nic slyšet. Je to obehnaný ostnatýma drátama, střepama. Prostě, aby se sem nikdo nedostal. Já vám ty pokoje asi úplně zvlášť ukazovat nebudu, protože to by bylo na celý další video, každopádně tady máme jeden pokoj a vlastně tamhle ještě jeden pokoj, kde je teďka Johnny, který měl 20. odlítat. Dneska máme 29. furt je tady, protože mu drželi víza. Zajímavý je, že tady máš pokoj, který je prostě průměrně takhle velký. A koupelnu, která je ještě 3x tak velká. Prostě nechápu, kdo vymýšlel. Ale je to tak. Ještě vám ukážu jednu věc. Tady máme takovýhle obývák, kde půli, co chávuje snídaní. Máme i telku, máme PlayStation. Hej. Kamarád tady bydlí, tak nás jsem hodil PlayStation, že se tady scházíme. Je tady jenom tenhle ten větrák a prostě tady se nedá bejt normálně. Já teďka 3 dny jsme měli nějaký problémy s břichem. No, co 3 dny? Týden už. Není nám dobře, takže jsem většinou byl teďka zalezlej přes den, než se neudělal trošku líp, ale dneska už je to o něco lepší. Takže tohle je asi nejvíc vyčerpávající odpověď k tomu, kde se ubytovat. Nakolik vyjde den na Bali? Hele, to záleží hrozně na tom, jak si to prostě uděláš. No? Můžeš tady mít den za plný minimum, nebo tady můžeš prostě utratit raket, jako všude. Pokud se to chceš udělat low budget, tak se to dá. Můžeš tady jíst v těch lokálních várunzích, várung se tomu říká, to jako lokální restaurace, místňákama provozovaná. A tam se najít třeba 70-80 korun prostě. Nebo, takže za 100 se prostě najíš kompletně, fakt jako dobře, a nebo si můžeš dávat sushi, můžeš si dávat prostě dražší jídla, který stojí třeba 115 až třeba 200 tisíc.
Ale obecně to jídlo je tady o dost levnější než v Čechách. Ten na Bali vyjde tak, jak si to uděláš. Když to chceš mít low budget, dá se low budget. Když to chceš si víc užít, můžeš si to víc užít. Jinak to je jediný, po čem se neposeru. Chápu. Jsou rohy pěkné biroly. Jaká je domluva s lidmi na Bali? Výborná. Bagus. Já. Domluva s lidmi na Bali. Pušska. My jsou všichni hrozně hodní. Kladějí se, až jako nám to ze začátku nebo doteď je mi to občas takový nepříjemný, že třeba přijde uklízečka, vždycky jim třeba jako nabídnu vodu nebo něco prostě, protože jako nevím, nejsem zvyklý, že jako máme uklízečky nebo že tady se nějak dostará o ty věci. Já tady dojím, ona přijde, odnese to po mně a mě prostě je trapně. Já nevím, nevyrůstal jsem u Rothschildů. Je mi to extrémně nepříjemný, fakt já jí třeba chci vzít. Ona nám nese prostě extrémně těžké tašky s oblečením a já jí to jenom chci vzít od dveří, aby to se s tím nemusela tahat a ona I do miss. A ještě úplně zlatá, prostě přijde, pak se uklání furt tohleto, takže aspoň když jako může, když něco třeba jí platíme, tak jí dáme dýško vždycky, nebo to ale úplně v sedmém nebi. Jaká je s nima domluva? Hrozná. Jako ale fakt strašná prostě. 1 z 10. Oni jak jsou hrozně hodný, tak oni vám nechtějí říct ne. Dejme tomu příklad, jo? V restauraci si objednáte, chcete tofu. Zeptáte se, máte tady k tomuhle jídlu tofu? Je možno se tady dát tofu? A oni, okej. On už sám ví, že to tofu není a přinese ti třeba místo toho kuře. Ale on se ti bojí říct, že prostě ne. To znamená, oni radši ti lžou, přinesou ti něco jiného, než aby ti prostě řekli ne. Oni prostě neumějí říkat ne. Jsou zlatý, dokud není nějaký problém. Když přijde nějaký problém, tak prostě řešit tady něco je to je absurdní. Jako, co třeba v Čechách zabere den, dva, tak tady se to pohybuje v týdnech až jako dvojnásobky týdnu. To znamená, minimálně 2 až 4 týdny se to prostě tady řeší. Já vám dneska rozluštím, mimo otázky na Bali, rozluštíme dlouhodobou záhadu. Občas vidím v komentářích 2 tábory lidí. Jeden je Šáku, ty vůbec necvičíš. Ty takhle vypadá člověk po týdně cvičení. A druhá je o tom, tak jo, občas tréninkový videa. Šáku, ty jsi to nasypal. Tak já vám dneska rozluštím, čím tohle to může být, jo. Já vím, co ukážu. Kle, vypadá moje ruka běžně. Jo, nezaflexovaná, žádný světlo. Pojďte se mnou. Jo, ta stejná ruka. 2, 1. Tady je to záda. Výhody žití na Bali. Takže výhody za mě. Mně se strašně líbí don't give a fuck přístup. Ráno si nasadím kraťasy, který si občas sundám večer, když jdu spát, jsem tam na sebe hodím třeba tričko, když jdeme někam. Boty mám jedny, pantofle. Tohle je naprosto boží, vůbec jako je to taková volnost. Další výhoda na Bali, taky celý ten vibe tady je prostě taky uvolněnější. Když ono se to možná může zdát, když si představí Bali, tak si představí spíš taky ty ostrůvky jako samocený cestičky a moře palmy. Tady je provoz fakt třeba šílený, takže jako ten vibe nemusí být úplně taky jako třeba jsme si představovali my, když jsme se měli. A tady v Čangu zrovna je docela hustle kultura, jakože tady jsou ti ty nomádi, kteří jako docela hustle. Ještě jednu výhodu, milion aktivit, které jsou odlišný od Čech. Jako v Čechách si můžeš dělat hezký výlet, můžeš jet na macochu. Tady prostě si můžeš jet potápět s mantama, vyšlápnout na sob. Aktivity tady fakt jako nespočet a vycházejí na strašně dobrý peníze. Takže právě my to tak děláme, že pondělí až pátek, čtvrtek, pátek, tak jako normálně fungujeme. A pak pátek až neděle, většinou jezdíme nějaký výlety, aktivity a tak dále. Pro mě paradoxně občas nějaké ty výhody, které jsou pro tebe, tak pro mě jsou nevýhodou. Já mám občas pocit, že tady zakrňuju jako ženství. Na jednu stranu se mi to jako hrozně líbí, mám už týden nemytou hlavu a je mi to jedno. Taky se těším do Prahy na to, až se budeme prostě upravit, nebude z nás týct, vydržíme make-up na obličeji díl než 5 minut a vlasy rovné díl než... Jakože já... I já dokážu pochopit, že to takhle prostě šepule má, protože i já se těším, až nebudu ze mě lej 24/7 jak z praset. Čus. Hele, tohle je docela zajímavý podle mě. Tady prostě je tolik motorek, každej. Organizovat. Nebo jako teoreticky by to šlo, ale jsme v Indonésii. Tady organizace jako úplně nefunguje. A tak vy prostě nesmíte si ji zamknout. Necháte ji odemčenou. No a teď mě tady někdo sere, tak ho prostě jako pošouknu, abych se vešel. A všichni jsou spokojení. My jsme tady na pláži teďka a jdeme si dát trénink vršku. Máme tady otázku na teplotu na Bali. Standardně kolem 30, 31 až 33.
Ale vzhledem k té vlhkosti pocitové je tady 40, 41, 39. Je tady fakt jako horko furt. A čím díl jsme tady, na začátku jsme to hoteli, ale čím díl tady člověk je, tím víc si užívá ten chládek. A pracovat v tom horku je třeba strašný pain, takže spíš jako pracujeme v klimatizované místnosti většinou. Užíváme si, že nemusíme jít furt to horku. Jedna věc, co ti na Bali přijde lepší, než máme v Čechách, a jedna, co naopak máme lepší my. My máme určitě lepší jako organizačně ty věci, protože tady je to extrémní freestyle. Můžeš se víc spolehnout na něco v Čechách. Na druhou stranu, tahle nepřítomnost přesně tohohle toho je zase tady zároveň benefitem, protože nejsou tady tak nesmyslný pravidla. Třeba člověk si může prostě dát pivko a pak jet domů. Jako, tady je trošku nevýhoda, že tady se můžeš fakt zbořit a jet na motorce, což jako určitě není dobrý nápad nikdy, ani autem, ani na motorce. Ale když si dáš jedno nebo dvě pivka a cítíš, že jsi v pohodě, tak tě nikdo nehrotí. Jo, tady paradoxně prostě, tady se zase rodí náblbost, jo, roušky na motorkách. Kamarád říká, ty vole, jsem tady projížděl, tam stojí policajti, já v jedné ruce lahváče, druhou řídím motorku, říkám, musím si nasadit roušku. To je ten paradox, že nevadí, že prostě máš pivko v ruce, ale musíš mít roušku. Ale jako líbí se mi tady ta volnost, no, že jako ty pravidla tady jsou, ale jsou tak jako, nejsou třeba tak nesmyslný kolikrát jako v Čechách. Hele, teďka už jsme kousek tady od, ještě kam chodíme na tréninky, to workoutový hřiště, bohužel nám úplně nevyšlo počasí, ale za hodinku by měl být sunset, já si tady jdu koupit kokos a dáme si nějaký takový trénink vršku na hrazdách, co bude, tohle jsme expander, jsou tady takový ty dřevěný činky, každá váží úplně jinak, pro zpestření je to podle mě super, chodíme se většinou tak jednou do týdne, takže jdeme trénovat. Já jste se ptali, jak to tady vypadá s posilovnama. Tady je strašně velký výběr, jo. Můžete chodit do místního fitka, kde prostě utratíte asi 500 korun na měsíc, anebo můžete chodit tady do takového jako influencer fitka, kde jsme byli jednou, vůbec se mi tam nelíbilo. Tam to stálo 3000, 4000 na měsíc, takže strašně, jakoby, strašně to záleží. Chodíme do takového průměrného, bych řekl, kde všechno, je tam ta ledová sprcha nebo ledová koupel, sauna, všechno je to v ceně a stojí nás to necelou dvojku na měsíc. Jestli máte strach, že byste tady nemohli cvičit, tak to vůbec, je to naprostá paráda. A čím dál tím víc se oblibuju tady tenhle ten venkovní workout prostě na pláži, jako sorry, ale čum. Prostě cvičíš, jedeš si benče, ananas, moře, západ slunce, kámo. Máme tady otázku, jaký je nejhezčí zážitek na Bali, co tady máme, nebo nejhezčí moment. Ale nedokážu říct asi jeden nejhezčí. Když takhle vypadnete prostě na delší dobu úplně do jiný země, tak ty zážitky jsou vlastně, každý den máte nějaký zážitek. Ale kdybych musel vyjmenovat nejlepší, potápění s mantama, což vy už jste viděli pravděpodobně. Prostě tady ty sunsety celkově. Já nevím, já si nedokážu, co tě napadá, co bylo nejhezčí, co jsme byli? Teď jo, to si užívat ten moment. Jo, myslím, ale jako fakt tady je všechno, tady prostě, já už si užívám jenom to, že ráno vstanu a jedu si třeba zacvičit, prostě ty palmy, všechny ty pohledy na tu krajinu, to je to super, je to super. Jsem strašně rád, že jsme se rozhodli, že jsme to uskutečnili. Teď už odpočítávám sekundy, tamhle jsou asi tak 3-4 metrový vlny a já jdu do nich. Otázku. Ahoj, jaké víza jste si vybavovali před odchodem? Teď se ta situace změnila, já myslím, že to je od dneška, to je zde, ne? Ode dneška už jediný víza, které jsou potřeba, nebo tady před odletem nemusíte řešit nic,
přiletíte sem a za 800 nebo za kolik to je, oni ti udělají víza prostě tady. Žádná karanténa, už absolutně nic. Když jsme sem letěli my, tak jsme museli mít business víza, museli jsme být 5 dní v karanténě. Teďka už je to otevřený pro kohokoliv, protože je tady o tolik víc lidí, takže jestli jste váhali, jestli sem jet nebo ne, tak teďka je asi ta nejlepší doba. Nebo možná bych chvilku počkal, já nevím, jestli se to sklidí, protože je tady extrémně moc lidí. Ale víza nejsou problém. Další otázka, co tam byla dostkrát opakovaná, jak je to s řidičákem tady, jestli tady něco potřeba. Asi jako není potřeba vůbec nic. Všichni tady, já jediný tady mám řidičák na motorku. Ani Johnny, ani z Denda, nikdo. A jezdí na 150, 250 a nikdo to tady absolutně neřeší. Já se nemusel mít venku, ale když jsem jezdil na motorce, tak si musel mít prostě roušku. Absolutní nesmysl. Ale pak tam byla ještě otázka, jak se tady živíme. My, co živí Johnny, ten tady pracuje s náma a s tímhle taky, takže my jsme takový jeden živý organismus. Ale Johnny jede domů vlastně, teď v pondělí, měl je domů 20. ale to nevyšlo, takže v pondělí jede domů a my tady ještě zůstáváme. Nakonec nejvíc otázek tam bylo na ceny, jako nakolik to tady vyjde a ono to fakt strašně záleží, když si to chcete prostě udělat levný, tak si to tady dokážete maximálně užít a za levno. Prostě můžete bydlet v těch šerovaných domácnostech, guest house, který je super, kde vlastně vy máte pokoj, ne? Nebo dva pokoje, máte společný bazén a vyjde tě to reálně třeba na 8x míň, než když si chceš pronajmout vilu. Pokud prostě chcete ušetřit, tak tohle je to úplně super, myslím, že užijete si to úplně stejně. Jídlo taky, prostě třeba tady jsme ve Várungu, moje jídlo tady stojí teďka asi 90 korun. Jak si to budete chtít nastavit, tak můžete. Výlety jsou tady levný, všechny ty zážitky jsou tady taky extrémně levný. Pak tam byla otázka, jak spojím dohromady, jako co bych to, jak bych to srovnal s ostatníma dovolenýma. Neskutečný vibe tady prostě celkově, perfektní. Rozhodně jedno z nejhezčích míst na světě. Ty vymoženosti a to, co je příjemný v tom novodobém světě, kde my jsme rozmazlený prostě z těch měst, servis, ty možnosti, kino, když chcete, nákupy a tak dále, kosmetiku pro holky a všechny tyhle ty věci, ale zároveň tady máte prostě výhody, že můžete na pláž, můžete si hodinku odjedete a pojedete na vodopády a zažijete právě takový dopravý balík. Takže jestli máte možnost, určitě doporučuju. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Díky za super otázky. Konečně jsem se k tomu dostal, konečně jsem odpověděl. Zbytek znáte, like, odběr. Uvidíme se zase příští týden u dalšího videa. Já se strašně těším, až se najdu. Mějte se.